Ty jsi šikovná? Češeme tě ještě trošku. Česka, no. Hezko. Ne, skakej po mně. Šup. Okay. Počkej. Ty jsi čerček. Pojď. Pojď. Šikovná. Varunko, půjď mi kousek rohlíku nebo něco. Nebo Robe, půjď mi kousek. No něco. Počkej, než si skočíš ze stolu, ty čuzo malá. Než si zhoupsneš, čekej. Pojď ty. Prdle. No, drží se. Ne, dobré. To je žrádlo, co? Šalamek, to ty ráda. Pojď. Kousíš. Sedni. Ano. Jsi šikovná. Vstaň. Výborně. A já. Sedni. Výborná kočička. Moc jsem trhla. Hanky, pojď. Vstaň. Výborně. Šikovná. A já. Sedni. Pojď sem, pojď tady. A já. Sedni. Máš tam těch vajíček 5, jo? Máš je tam vdozená vajíčka doma. Šikovná holčička. To je dobře. Když se paní učitelce zalíbily velké, tak si políbí šok. No zvědavý na to, že děláš vajíčka na snídaň. Tak to jak jsem mohl vědět, že tady něco natáčíš. Jo. Pojď tady, kuku.